Dobrý den, je tu pravidelný týdeník televize Obr. Vítejte u jeho sledování. Trojice vynikajících muzikantů zakončila svým vystoupením sérii koncertů klášterních strun. Ve františkánském klášteře návštěvníkům zahrálo Ivan Hlastrio. Skladatele ústředních melodií z filmu Šakalí léta doprovodil na kytaru Norby Kovač a na violončelo legendární Jaroslav Olin Nejez chleba. Františkánský klášter v Hostinném přivítal vzácné hosty. V rámci koncertního cyklu Klášterní struny přijeli posluchačům zahrát muzikanti z Ivan Hlastria. Hudebníci se spolu dali dohromady před 15 lety, alespoň se na tom po menší konzultaci shodli. A šlape jim to spolu výborně, což je vidět nejen na pódiu, ale i mimo něj. On je pro nás strašně důležitý, jako nejenom, že dobře hraje, skládá to, ale on to všechno i točí, co my děláme. Čili aranžuje, točí ve svém studiu a to, takže tam se to vzácně sešlo, my ho máme moc rádi. Pač nám nic jiného nezbývá, že jo? No, ale mě to strašně baví, protože je to krásná spolupráce a jde to v podstatě vždycky samo a ty věci je úžasný sledovat, jak se vyvíjejí a opravdu máme z toho velikou radost a je to vždycky příjemně, když se tam sejdeme a něco nového natočíme a uděláme. Trio má za sebou 4 CDčka Pes, Oliva, Vítr ve vlasech a Krásnej dar. Jinak samozřejmě tvoří i jednotlivě. V Hostinném se koncert vydařil, přišlo hodně lidí a nadšení nebyli jenom oni, užívali si to i muzikanti. A musím hlavně říct, jak se nám úžasně v Hostinném hrálo, bylo to fakticky skvělý, všechno se sešlo. Úžasný lidi, počasí, zvuk, takže i výkon podle toho se zvedá. Hostinští rybáři uspořádali v sobotu letní rybářské lovy pro nerybáře. Akci hostil rybníček Labský mlýn. Tentokrát se účastníků příliš nepřihlásilo. Rybáři doufají, že v září, kdy se budou konat dětské závody, bude účast daleko větší. No. Letní rybářské lovy pro nerybáře tentokrát na Labský mlýn mnoho zájemců nepřitáhly. Svou roli zřejmě hraje čas dovolených a prázdniny. Přihlásil se pouze jeden účastník. Dneska tady děláme závody pro nerybáře. Je to každý měsíc jednu sobotu, no dneska tady máme bohužel dost slabou návštěvu. Máme tady jednoho, protože lidi nijak nemají zájem. Ale 26.9. tady budeme mít dětské závody. Ta byla jako návštěva dobrá, tak doufáme, že bude návštěva ještě lepší, než byla minule. Ti, které rybaření baví a v sobotu si zachytat nepřišli, však mohou litovat. Na Labských mlýnech totiž ryby určitě jsou a není jich málo. Rybáři jich nalovili několik a rozhodně to nebyli podmíráci. Už jen necelý týden zbývá do zahájení největší kulturní akce v Hostinném, Porcinkule. Mimo bohatého doprovodného programu to vystoupí i známé hudební kapely. Podívejte se na krátkou videopozvánku. Porcinkule oživí hned několik různých částí města. Žánrově rozmanitá lákadla tak budou k vidění a hlavně ke slyšení na hlavním pódiu na náměstí, v parku, v areálu koupaliště a ve františkánském klášteře. Zde se můžeme setkat s duem Le Harmonia, jak v sobotu, tak v neděli. A můžeme se zde setkat i s našimi děvčaty saxibavy, které zahrají na saxofon. Největším tahákem slavností ale bude nejspíš temperamentní skupina Monkey Business v čele s Matějem Rupertem. V letošním roce přijala kapela svou první zpěvačku a tak se bude jistě na co těšit. Milovníky rapu zase potěší charismatický rapper Lipo. Pro příznivce folk popu připravil své vystoupení písničkář Voxel a zkrátka nepřijdou ani metalisti, které rozpálí kapela Dimitri. Zahraje i místní skupina Blackjack. Můžeme si poslechnout Boniem Revival a
Také nám zahraje dechovka Táboranka. Jako každým rokem přispějí k zábavě i místní hasiči. Jejich rokotéku zahájí tradiční vystoupení skupiny Žibr. Dříve tyto rokotéky probíhaly v parčíku autobusového nádraží, ale vzhledem k jeho rekonstrukci se tento program, který pořádají hasiči, přesouvá na koupaliště. Pamatováno samozřejmě bude i na děti, pro které je připraveno nejen divadelní představení, ale celá řada dalších atrakcí. Sobotní slavnosti pak zakončí tradiční půlnoční rozhovor obrů z hostinské radnice. Ti nám prozradí, co se stalo během celého uplynulého roku a budou svědky i závěrečného vyvrcholení porcinkule v podobě velkolepého ohňostroje. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděnou.